už jsou připravení taky, tak pojďme na to. Rock Machine Enduro Race ještě začíná právě teď. 3, 2, 1, go! Těch čísel, teď je to slyšet, problémy, to nejde nic, tak už tady nepojedu nikdy. Nazdar Tome, tak co druhá LZ, dojel první, vyhrál, jsem tady první v cíli. Zatím jo, no, ale to jako dobrý, jo, rozbitý a hodně šlapavý, no. No tak to ti nedělá problém, ne, to šlapání. No, už jsem taky starší pár, ale jeď, jeď, jeď! Well, so far we pedaled a lot, so we'll see. Dortíčky a tak. Takže forma je kvůli tomu, že máš posilování. Aha. Tak to je dobrý. A posilování škopků a posilování dortíčků a dodržky. Tak, mám tady Martina Pospíšila. Hele, Martine, jaká byla první RZ-ta? Super, akorát fyzička není slabá. A tak když není fyzička, tak je technička. No, technička jo, ale kolo mám vypůjčené, takže... Nejsem na něj zvyklý a... Ale dobré. Z kopca dobré do kopca na pytel. Moc to nechce. A to se napije. Našli jsme si dobrou vysvětlí. Nazdar. Nazdar. Nazdar Vaniku, hele vole, tak co ten pustiáček včera byl s na něm? Jo, na chvilku se budeme podívat. A jak tam hráli? Hezky. Jo, a byly kytary? Bylo i pár kytar, světování lidi byli dobrý to bylo. A byly nějaký piva? A jenom asi 3 nebo 4. Aby se byli je zodpovědný? Kubu Říhu, tak hele Kubo, tak co tady to enduro dnešní? Hele nic moc, moc spokojený si nejsem teda. Buď strašně rychle dolů, anebo nahoru nějaký cross country, takže nic moc. Nazdar Filipe. Nazdar, nazdar. Tak co? Je to rozbombardovaný, jako hovado. Enduro super. Kuba Říha říkal, že to je spíš cross country a dolů sjest? Kuba říkal, že odpálil tyhle na tom dropu, ty vole, že děláš do diváku málem. Come on, Julien, come on, Frenchy! No, protože jsme na ještědu, tak na ještědu jsou defekty. Tady pan Frýželka opravuje. Obal od kapesníčku. A je vyřešeno. Jak to půjde na prázdným? To uvidíme, poslední RZ, tak snad to vydrží. Zarkeli. Milane. Ano. Proč jezdíš na prázdných kolech? Proč to nenafoukneš? Není to lepší? Já jsem zkoušel zjistit jako na webu, jako jestli ty správný tlaky nebo správnou gumu, ale vůbec jsem teda něco jiného, asi jsem udělal chybu. A kdo ti radil tyhle rady? Nevím, našel jsem to na internetu, někde na Facebooku to bylo. Já bych ti internet zrušil. Jo, asi taky. No tak jako, příště asi teda budu poslouchat jako víc. To je dobře. Musím to zkoušet. Já taky poslouchám. Kubu, tvým vítězem závodu Rock Machine Enduro Race ještě se stává jezdec týmu Ghost Factory Racing Riot.